Asi taková, ne, ne. To byla moje reakce, úplně první. Abych pravdu řekla, tak úplně ne. úplně netuším konkrétně, ale doufám, že tak nějak jakoby na něco, co budu schopná tak nějak jako obsáhnout a odpovědět. No, to je teďko taková otázka, že teď mám v hlavě úplně jiné věci, ale určitě tak něco pikantního. Určitě jako plná očekávání, ale veliký respekt, rozhodně.